Jsou místa, která nepůsobí jako památka, spíš jako zastavený okamžik. A Raduň na mě nepůsobila velkolepě. Nepotřebovala to. Její kouzlo bylo v detailech. V tichých zahradách, obrazech na hladině rybníku a pokojích, které pořád uchovávaly atmosféru jiného času. Celý zámek měl zvláštní lehkost. Jakoby tam minulost nebyla smutná, ale jen pomalejší. Když jsem procházela interiéry, všechno působilo neuvěřitelně živě. Staré obrazy, nábytek, světlo dopadající přes okna. Člověk měl skoro pocit, že někdo jen na chvíli odešel a za okamžik se vrátí. A možná právě to mě na tom místě fascinovalo nejvíc. Ne okázalost, ale obyčejnost dávného života. Představovala jsem si ranní čaj v zahradě, letní večery u otevřených oken, tiché rozhovory v salonech, hudbu, která kdysi zněla chodbami, zatímco venku se svět měnil rychleji než tady. Dokonce i rybník pod zámkem působil, jako by do celé atmosféry patřil odjakživa. Hladina byla klidná, téměř bez pohybu. A odrazy stromů i samotného zámku vypadaly spíš jako obraz než realita. Na některých místech člověk obdivuje historii. Tady jsem měla spíš pocit, že ji na chvilku můžu cítit. A právě proto ve mně Raduň nezůstane jako další navštívený zámek, ale jako místo, které na pár hodin zpomalilo čas.